A tadyhle slyšíme zvony kostela Nejsvětější Trojice v Chýnově, který se nachází na té horní, původně samozřejmě uzavřené gotické části, kde se také nalézá v blízkosti zámek, původně tvrz. Tadyhle máme takový hezký boží muka a ten kostel je velice hezký, je i upravený, zřejmě v době, kdy byl upravován také chýnovský zámek, a nemá teda kolem sebe žádný hřbitov. Jestli tady byl hřbitov, tak byl v době dřívější, protože na fasádě jsou tady postaveny nějaké náhrobky. Ty náhrobky mají klasicky, jak je tady vidět, lebku se skříženými hnáty, ale nevím, z které pocházejí doby. Každopádně tadyhleta má tu lebku nejpatrnější, protože ji má vlastně v 3D vystouplém profilu a má tady dokonce i nějaký erb a letopočet tuším 1617 to vypadá. Takže nám tady i krásně v poledne doprovází zvony naší obhlídku kostela, která je jenom taková rychlá, protože kostel je zavřen, nedá se teda nahlédnout ani dovnitř, což je poměrně škoda, protože asi bude nějakým způsobem zajímavý. Je to hodně veliký kostel, je to národní kulturní památka, ale jak říkám, tady je zavřeno, takže se tam nepodíváme.